Prezident republiky Václav Klaus dnes vyrazil na lyže. Vyzkoušel novou sjezdovku u Liberce, která vznikla díky dotacím Evropské unie. Na svahu byli i naši reportéři. Je krátce před 9:00, když v lyžařském areálu nedaleko Liberce zastavuje vládní vůz. Už při prvním pohledu na sjezdovku je jasné, že tenhle svah prezident republiky hravě zvládne. Ani tady ho ale z očí nespouští všudy přítomní bodyguardi, kteří stejně jako Václav Klaus dokonale splývají s davem. Viděl jste, kdo tady s váma dneska lyžuje? Nás je to prezident Klaus. Horskou službou jsem tady viděl skútr, ale nějaká celebrita, jo. Pan prezident přímo. Aha, tak to jsem si opravdu nevšiml. No, říkal to v kase, že tady pan prezident. A co má na sobě? Je tady pan prezident, tak to mám velkou radost, protože já všude beru sebou kameru, tak já to všechno musím dokumentovat. Lyžování hlavy státu sice vyvolávalo údiv a překvapení, obešlo se ale bez pádů a dalších karambolů. Chválou na nově vzniklý areál, postavený převážně z evropských peněz, proto Václav Klaus nešetřil. Ale jo, tak je to milý, hezky. Oni ty evropské peníze jsou většinou naše peníze, které my tam do toho Bruselu posíláme, tak si aspoň trošku bereme zpátky. A jak sami vidíte, prezident na svahu předváděl přímo ukázkové klasické oblouky. Snowboard ne, to je takový levičácký dopravní prostředek, to já určitě ne. A ty carvingy, tak člověk se trošku učí. Jak hodnotíte jeho styl? Hezky lyžuje. Ale jezdí v pohodě, no. Na to, kolik mu je, si myslím, že jo. Dobře, on je velký sportovec, takže asi umí. Je snad lyžování součástí novoročního předsevzetí, ve kterém se Václav Klaus nechal slyšet, že chce zhubnout? No, kéž by bylo, prostě, když jsme sem přijeli a hned taková úžasná snídaně a já říkal právě, snídaně je jediná věc, kterou já si umím odpustit, protože mě nikdo do toho nenutí. A tady zase, takže hubnutí se nedaří. Tady budeme tak do oběda a ještě odpoledne celý úřad se hezky vrací do práce. Jana Šrámková, Televize Prima.